Dobrý den, vítejte v Gručovicích, v malebné obci, kde mám pro vás v nabídce rodinný dům, který je možno rozdělit jako dvougenerační bydlení a má plno benefitů. Máte zde krásnou vyvratou zahradu, parkování, velkou výměru a plno možností, jak si dům uspůsobit podle vašich představ. Tomáš Pohlodek, Okno nemovitostí, nová nemovitost. Tak co na dům říkáte? Já zde potenciál vnímám obrovský. Těším se, až mě skontaktujete a místem vás na prohlídce osobně provedu. Těším se na viděnou.